Dneska mám něco extrémně důležitého na srdci, co vám chci říct a myslím, že to oznámení už nemá smysl dál odkládat. Myslím, že je fér ho tady říct jasně a naplno. Já jsem se rozhodl, že nebudu kandidovat na předsedu ODS. A není to proto, že bych se nechtěl třeba postavit Martinovi Kupkovi nebo že bych měl málo chuti a energie v politice pracovat. To mám pořád dost, ale ten důvod je mnohem prozaičtější. Já jsem došel k závěru, že by to nemělo smysl a že ta strana se v téhleté chvíli nedá moc opravit. A pak je k tomu taky třeba ale říct to B, a to, že po 22 letech odejdu z ODS. A vůbec to nebylo pro mě lehké rozhodnutí. ODS byla dlouhou dobu součástí mého politického života. Byl to subjekt, ve který jsem věřil, že se jeho prostřednictvím dá dělat politika rozumně, s respektem k lidem, k práci a odpovědnosti. Jenže dneska už to bohužel tak necítím. A nechci zůstávat v té straně jenom ze zvyku nebo z nějaké loajality ke značce nebo k její minulosti. Myslím, že vlastně není fér být součástí něčeho, s čím člověk není stotožněn, když nejste přesvědčen o tom, že to funguje správně a jde správným směrem. Řekl jsem si, že tomu rozhodnutí dám čas, že se budu snažit poslouchat názory lidí napříč ODS, abych zjistil, jestli je tam nějaká větší vůle po změně. A dneska musím říct, že ji tam nevnímám. A to hlavně u těch, kteří dneska jsou ve vedení ODS nebo sedí třeba v parlamentu, ať chceme nebo ne, tu stranu budou ještě hodně let reprezentovat. Zejména tam žádnou větší vůli po změně nevnímám, prostě se jede dál, tam žádná ochota dělat věci jinak nebo něco měnit prostě není. A ono to vlastně přirozeně odpovídá tomu, co jsem predikoval, že se stane, když prohrajeme volby. Ten poslanecký klub je tvořen lidmi, kteří teď poslední roky v té straně drželi nějakou strategii. Ta strategie nás dovedla tam, kde jsme, ale ti lidé v téhleté chvíli nejsou logicky připraveni ji nějak rychle změnit. Třeba to, že Marek Benda je znovu předsedou poslaneckého klubu a většina toho poslaneckého klubu a vedení ODS to považuje za normální, je podle mě příklad, že pořád jedeme ve stejných kolejích. Ale tyhle ty koleje bohužel podle mě nevedou z toho problému ven. A taky myslím, že tohle je jeden z hlavních důvodů, proč i kdybych se stal předsedou, tak by to nefungovalo. Ono tak vlastně ani nejde o to, co píšou novináři, že je nevýhoda, když předseda není poslancem a členem parlamentu. Ono jde o něco mnohem hlubšího. Současné vedení strany nebo lidé, kteří budou tu stranu ještě roky reprezentovat, mají často opravdu úplně jiné vnímání těch problémů, než mám já. Já jsem si to zkoušel teď poslední roky na výkonné radě a musím říct, že jsem zjišťoval, že často vnímáme ODS každý úplně jinak. Často jsme každý úplně jinak četli průzkumy veřejného mínění. Často jsme se lišili vůbec v pohledu na to, proč ztrácíme důvěru voličů. A kdykoliv jsem dával nějaké příklady z našeho kraje, že to děláme jinak, tak jsem se vždycky dozvěděl, že tohle by nefungovalo, že tohle by naši voliči nechtěli, že chtějí něco úplně jiného. Jsem si jistý, že v ODS je spousta lidí, spousta řadových členů, kteří ty problémy vnímají stejně jako já, jenže v těch stranických strukturách se někdy vůbec nemůžou prosadit a v některých krajích nebo okresech vlastně vůbec nemají šanci. A protože vím, co to znamenalo tu stranu změnit u nás v jižních Čechách, kolik to zabralo času a kolik energie, tak jsem si dneska skoro jistý, že ta strana na centrální úrovni na to v téhle chvíli není připravena. A taky dlouhodobě říkám, že těch našich 47%, které jsme dosáhli tady na jihu Čech v krajských volbách, nebylo jenom o tom, že budeme kandidovat jako ODS samostatně. Ty byly o řadě změn, které jsme museli v té straně udělat, o změně rozhodovacích procesů a také o tom, že jsme museli dělat konkrétní reálnou politiku pro lidi. Já jsem totiž i u nás na jihu Čech musel často řadu svých stranických kolegů přesvědčovat o tom, jaké musíme udělat změny. O tom, že lidi nebaví dlouhodobě sledovat jenom nějaké politické střety a hádky, že je nebaví dívat se jenom na politikaření, že na tom kraji musíme prostě dělat reálnou práci, která řeší ty problémy, které lidi dlouhodobě trápí. Řešit věci, které jim opravdu reálně usnadňují život. Vím, kolik to zabralo času a energie a dneska jsem si skoro jistý, že byť o tom spousta lidí ve funkcích v ODS mluví, že by se to tak mělo dělat, tak si často reálně nejsou schopni představit, jaké konkrétní změny jsme tady museli udělat. A já už nechci trávit čas na stranických schůzích a přesvědčovat nějaké zasloužilé straníky o tom, co oni vidí úplně jinak.
Už mi není 30, nemám před sebou nekonečné množství času a chci se věnovat něčemu, co mi dává smysl a co má šanci uspět. Myslím si, že chlap v mým věku by měl dělat věci, v kterých vidí smysl a které dělá rád. Jak říkal Zdeněk Svěrák ve Vratných lahvích, když se ho ptali, proč už nechce být učitelem ve škole, já už bych tam nebyl rád. No a mně se bohužel tohleto dneska stalo s ODS, takže já už bych tam nebyl rád. A proto z ODS odcházím. Protože když nebudu kandidovat na předsedu a neponesu svoji vlastní vizi, jak tu stranu změnit, tak by nebylo fér, abych v ní zůstával. Protože kdybych v ní dneska zůstal, bylo by to pořád atraktivní téma pro novináře. Proč si jeho český hejtman myslí něco jiného než vedení ODS? Proč kandiduje a nemá na billboardu velké logo ODS? Proč jeho česká ODS dělá věci, které třeba neodpovídají krokům, které reprezentuje centrální ODS? A bylo by to pořád dokola. A tomu novému vedení by to určitě komplikovalo život a to já nechci. A proto dneska dělám jedno z největších rozhodnutí svojí politické kariéry, z ODS odejdu a chci dělat takovou politiku, o které jsem přesvědčen, že se prostě dělat má. Možná to teď bude všechno těžší, ale já jsem přesvědčen, že člověk by měl dělat hlavně věci, kterým věří a u kterých je přesvědčený, že jsou prostě správně. I když to někdy vyžaduje možná ještě víc energie a možná trochu víc času, někdy třeba i na úkor rodiny. O tom svém rozhodnutí jsem informoval většinu členů našeho zastupitelského klubu na kraji. Naprostá většina mě v tom podpořila a dál mě podporuje, abych zůstal na pozici hejtmana, takže u nás v kraji se nic měnit nebude. Já mohu slíbit, že dodržím to, co jsem Jihočechům slíbil, že dál budu jihočeským hejtmanem a společně s naším týmem, s Tomášem, Luckou a Davidem, dál budeme pracovat pro Jižní Čechy. Jen už to prostě nebude pod značkou ODS. I když na druhou stranu myslím, že všichni Jihočeši ví, že jsme ji v těch volbách vlastně ani nepotřebovali a moc nepoužívali. No pak je taky třeba říct, co bude dál. A já otevřeně říkám, že jsem se rozhodl jít cestou, o které mi spousta z vás psala, abych udělal, a to je založit nový politický subjekt. Subjekt, který bude postaven na tom, čemu věřím, který bude přinášet možná trochu jiný styl politiky, než na který jsme poslední roky v České republice zvyklí, možná mnohem méně konfrontační, který se vždycky bude snažit přicházet s maximálně efektivním a racionálním řešením těch velkých problémů, které v České republice máme. Subjekt, který se bude snažit víc spojovat, než rozdělovat, protože pořád věřím, že na těch základních věcech se v naší společnosti dokážeme shodnout a pořád věřím, že to má smysl. Budeme chtít nabídnout řešení všem, kteří chápou, že tu stát není od toho, aby se o ně postaral od kolébky až po důchod. Všem, kteří jsou ochotni vnímat, že máme každý vlastní zodpovědnost za svůj život. Ale taky všem, kteří vnímají, že nejsme jenom shluk jednotlivců, kde má každý jenom svoje zájmy. Že jsme společnost, kde je třeba v určité chvíli možná někomu pomoct, protože jako národ vždycky budeme jenom tak silní, jak budou silní ti nejslabší z nás. Na tomhle projektu už jsme začali s několika kolegy pracovat a myslím, že vám hodně brzo představím nejen je, ale taky koncept celého toho našeho nového hnutí. Startovat budeme přirozeně u nás na jihu Čech, ale protože mi dneska píšete ze všech koutů naší země a mluvím se spoustou členů ODS napříč celým Českem, tak určitě budeme připraveni budovat i republikovou strukturu tohohle nového hnutí. Chci nabídnout vizi pro všechny, kteří mají pocit, že by se politika v České republice ještě dala dělat trochu jinak. Ale tohle určitě nezvládnu sám, tohle bude taky záležet na vás. A možná se nám pak společně může povést vybudovat něco, co to naše Česko opravdu dokáže posouvat dopředu.